na internetu viděl normálně výkres, jako plánek toho. Jo. Řez normálně toho tunelu. Fakt úplně teničkej, co tam projedeš, jo. Vystřílený ve skále, žádný vybetonovaný nic. Prostě jenom vidíš tu skálu kolem sebe, vyjedeš po těch kolejích pod tou vlaku, ne? To se dá do Vítěru. Perinou a pak vlakem do Junkorič. Ale vyjde to zhruba na stejný prachy jak ta letenka, jo. Takže to je tam pěkný prach. Tak víš, jak já jsem... A ještě čekáš půl dne ve Vítěru, no. I autobus jezdí, ne? To je nějaký ten Magic Bus, nebo tak. Jo, tam je nějaký sezónní Magic Bus, nějaký šutlů a takových jako pro třeba i zastavovat. Jako přes léto? Léto, no, práci. No, asi přemýšleli ten Valdez. A z Valdezu normálně na stopách. Jo, Valdez je pěkné. No to pojedek to je, to horší to Valdez je právě, mně se to líbí, to městečko, protože to je právě